Ahoj, zdravím tě z lesa. Podívej, jaké nádherné muchomurky růžovky jsem našla. Muchomurka růžovka nebo také masák přezdívá se této houbě, protože chutná trochu jako maso, ale hlavně je vynikající. Proto je velmi často sbíraná, ale pokud ji neznáš, musíš dát pozor na to, aby si ji nepoplet s jiným druhem muchomurky. Muchomurka růžovka se vyznačuje krásně rýhovaným prstenem, trošku to připomíná okraj 10 koruny. Jak už napovídá název, tak je trošku narůžovilá, no a na hlavě takhle má i zbytky té plachetky nebo vela. Takže přeju krásné nálezy, jako mám já, a zase někdy z lesa. Ahoj!